vítám vás od dnešního videa a dnešní video věnuju líčení na ples. Ano, mám tu taky konečně plesové líčení, které tady dlouho nebylo a o které jste si psali. Takže, abychom to nějak nezdržovali, jenom jsem vám chtěla říct, že tyhle ty šperky, co mám teďko na sobě, tenhle ten náhrdelník a tyhle náušničky, tak ty jsou z obchodu Parfua, který naleznete v obchodním centru Chodov a na Flóře. Je to obchod jenom pro holky, pro slečny, pro ženy, prostě pro holky všeho věku, kde si určitě každá z vás vybere. Jsou tam boty, kabelky, tyhle ty šperky, sluneční brýle, mraky hodinek, pak tam jsou ještě šátky, teďkon tam jsou i zimní čepice, šály, rukavice. No je tam toho fakt požehnaně, tak určitě se tam běžte mrknout. Teďkon tam budou i vánoční nebo předvánoční slevy. Teďkon tam jsou 50% slevy na vybrané kabelky, tak se tam určitě mrkněte. A kdyby se vám něco líbilo, tak si to tam můžete i hezky koupit. A pak to takhle hezky nosit. Jinak tyhle ty šperky, ty jsou přímo na, nebo nejsou jakoby na přímo, ale hodní se to hodně na ples. A i tyhle náušničky. Takže určitě tyhle ty šperky tam určitě najdete, ty tam teďkon jsou, když tak vám to takhle ještě ukážu zblízka. Jsou to takový lehce zelený kytičky a tyhle náušničky jsou takhle s kamínkem, no. A je to taky ve stejné barvě. Tak, teďkon nebudu zdržovat, tohleto líčení je bílo, šedo, černé. Určitě se to hodí i k týhle zlatý. Jinak tohle líčení se určitě hodí i na různé jiné párty, na Silvestra, nemusí to být vyloženě jenom plesové líčení, ale já jsem to teď zvolila na ples, protože se mi to hodně líbilo. Tak abych nezdržovala, tak se rovnou vrhneme na to líčení a ve videu vám i rovnou budu říkat, co všechno se použije a takhle. Tak, ať se vám video hezky líbí a zase ahoj! Tak, jako první použijeme podkladovou bázi. Já mám bázi od Essence, kterou naneseme na celou plochu víčka, aby nám stín hezky držel. Takhle hezky tam rozmažeme. Když jsme si vlastně dali tu podkladovou bázi, tak použijeme štětec od Sigmy, je to pencil štětec E30, takovýhle štětec s tou zubenou špičičkou zakulacenou a použijeme jakýkoliv černý stín a vlastně si to oko orámujeme. Já použiju stíny z paletky MAC, kde je takhle moc hodně stínů a použiju tady ty černý. Můžete použít prostě jakýkoliv úhlový černý stíny. Tak a teď vlastně jde nám začíná, kde se nám protíná takhle oko a obočí, tak tam si vlastně uděláme takhle ten bod. A od toho bodu si děláme linku takhle. A vlastně si vykreslíme oblouček. Takhle. Ano? Tu černou potom takhle spojíme. Zráží se to zrcátko. Spojíme takhle s dolní linkou vlastně. Toto oko si takhle orámujeme. Teď použijeme štětec na blending. Je to také od Sigmy na blending E30. Takovýhle štětec. A vlastně tou samou černou si tenhle ten střed, nebo střed, okraj toho oka zblendíme.
dost ztracená. Potom, co máme takhle vyblenděno, ještě trošku přijdem. Tak teďkon přijdou na řadu zase tento štětec, pencil štětec, pencil brush. A oko si orámujeme tady takhle, ten kouteček si orámujeme. Vlastně, jakoby když si děláte tuškou takhle tu linku, tak teď si to uděláme takhle štětcem a stínama. Snažte se to udělat trošku výrazně, nevím, proč teďka mi to nějak nejde. Tak, já myslím, že je dobrý. Tak teďka přijdou na řadu stříbrné stíny, které použiju z paletky Urban Decay Naked 2. A budou to tyhle ty stříbrné. Tyhle. A použiju na to prostě svůj prst. Žádný štětec. A tím prstem si nanesu takhle do toho prostředka ten stín, kde mi zbylo vlastně to místo, které jsem si udělala okolo tou černou. Pořádně to tam takhle rozetřu. Opět použiju od MACu tady takhle bílý stín, tento, ne zelený. A opět dáme na stříbrný stín, aby se to zvýraznilo. Štětcem, opět tím pencil štětcem, pencil brush, si uděláme stříbrnou linku tam, kde nám zbylo tady pod okem, tak si uděláme stříbrnou linku tady mezi tím. Můžeme vychytat to světlo. Stříbrný, tak použijeme šedý stín, světlý šedý stín. Já použiju zase od MACu tenhle ten. A ten už použijeme jenom na doladění. A ten si dáme lehce tady, je to špatně vidět, tady takhle, aby jsme to trošku rozblindili, a tady trošku dopředu.
aby jsme ty stíny trošku zakryly. Tak. Teďkonc jsme vlastně použili i ten šedý stín. Hledky můžeme odložit a vrhneme se na třpytky. Já použiju jako podklad používám tyhle ty třpytky od Essence. Jsou to Glamliner. Jsou to bílé třpytky v takové, no, jsou to jako oční linky. Nejsou to prostě jenom třpytky. Takhle to vypadá. A ty používám jenom jako podklad, protože jako třpytky samo o sobě takhle na to víčko nejsou výrazný. Musela bych jich tam dát aspoň 2 tuny, jo. To nejde. A jako právě ty třpytky použiju tyhle ty. Já nevím, jestli to všichni jakoby znáte, ale jsou to třpytky na oči. Je to takovýhle kalíšek a dá se to koupit u všech Vietnamců. Jo, stojí to 25 korun, jsou to obyčejný prostě třpytky, můžete to použít i na nechty, když si děláte, ale tohle jsou vyloženě třpytky na oči, takhle v kalíšku jsou, jako není to žádné, jakoby, že byste se měli něčeho bát, jo, ale prostě jsou to obyčejný třpytky jako každý jiný. Tak, a teďko nějak je použijeme. Nanesu si těma linkama od Essence trošku vrstvičku na to oko a trošku to tam pak štětcem rozpatlám, aby ty třpytky měly na čem dobře držet. Takže. Takhle si to tam dám. Teďkom přijdou na řadu třpytky. Jo, vidíte, že to tam ani nejde nějak vidět z toho. Tak. Třpytky jsem si přisypala do víčka. Teďkom si trošku naberu. Oklepu. Aby mi zbytečné třpytky opadaly a začnu je pomalu dávat na oko. Pár mi jich popadalo pod oko, takže pak stačí vzít jenom štětec na pudr a třpytky smést. Tak. Teďkom vlastně použijeme jenom tyhle třpytky. A ty si dám takhle na tu spodní linečku, kterou jsme udělali stříbrnou. Vlastně použijeme jenom tušku na oči, kterou si dáte do vnitřního víčka a do horního víčka. Vlastně použijeme jenom na závěr řasenku. Trošku dáte takhle. Trošku na horní víčko. No a teď už přijde na řadu jenom řasenka.
doufám, že se vám video líbilo. A stíny taky. A hezký ples.